všichni, já jsem Oliver a ve herním světě se jmenuji Sony. Nazdar všichni, já jsem Konduktor 77 a vy už mě z tohohle kanálu znáte. Sedím tady vedle Olivera, což je můj syn, je mu skoro 9 let. Máme se strašně rádi, viď Oli? A Oli by vám chtěl ukázat, co to je hra Roblox. Pro mě utrpení, ale snažím se jakoby dostat do toho jeho světa a my se dneska podíváme na 3 hry v Robloxu. Oliver vybral 2 a já 1. Oli, jaký hry jsi vybral? Sonic Eclipse a SCP-3008. Ok, a já jsem si vybral takovou hru, kde jezdí vláčky, protože já mám rád simulátory, mám rád vláčky, mám rád autobusy, mám rád všechno, co se hýbe po kole, všechno, co má křídla. Takže já jsem si vybral vláčky a my se teď na to budeme podívat. První, co se podíváme, bude asi ten Sonic SCP. Ne. Sonic Eclipse a pak jo. SVP. Dobře, takže první hra, na kterou se podíváme, bude ten Sonic Eclipse na Robloxu. Takže momentálně jsme v rozhraní Robloxu, to znamená, že jsme pustili launcher, já už ten Roblox mám delší dobu nainstalovaný a v tom launcheru máme spousty her, který si z toho můžete vybrat. A Oliver nám vybral z těch stovek her, které jsou tady na Robloxu, nám vybral hru, která se jmenuje Sonic... Sonic Eclipse. Sonic Eclipse. Takže Oli, najdi tu hru. A few moments later. My jsme teď na Sonic Simulatoru, což je Sonic Eclipse, že jo, Oli? A spouští se to asi tou zelenou šipkou, takže Oli nám to spustí a jdeme na... A je tam hudba. Je tam hudba. Trošku bojím, že dostaneš strike. Neboj. Takže po vypnutí hudby, aby jsme nekolidovali s pravidlama YouTube, nám Oliver teď ukazuje první hru na Robloxu a to je Sonic Eclipse. Takže Oli, co tam teď děláš? Ty máš teď Sonika. Jo, mám. Jo, a... Takže mám za kterou figuruce. Jo, ty si můžeš... Aha, ty si můžeš zvolit jiný skin na něj. Jo, jenže... Jenomže? Já vám ukážu celou mapu, já už v celé mapě už byl. Jo. Je tady, to je loop section. A to je jako můžeš tady třeba dělat závody s hráčema? Jo, může. Tady je skočení. Tady je spin attack section. Tady dole je update section. Tady to budou všechny update. Aha. Čau. Flower 1. A teď všichni ty lidi, kteří tam jsou, to jsou živí hráči, že jo? Všichni ty lidi, co tam běhají, jsou hráči nebo NPCčka? Hráči. Tady můžou... Tady je nějaký kub. Můžou tě nějak ublížovat, třeba mobovat ve hře? No, v chatu. V chatu tě mobujou. Takže to není moc. Někdy se to stává. Tady nahoře rooftop section. Aha. Aha. Sonic umí koukám běhat po stěně. Ajajajaj. Nevadí. Umřel jsi. Já vím. Pak tady je druhá figura, to se dá stát. Ten Shadow, aha. To je druhá. Ano. No tam je Movie Sonic. To je Shadow Sonic, jo? Ne, tam to je Shadow. Jo, ty máš Shadow, no. Tady je... No počkej, a co tam je úkolem v té hře dělat? Testovat, abys pak mohl to... Počkej, Sonic... Testovat co? No. jestli to bude dobrá hra. Aha. Pak to... Ok, takže my teď testujeme, jestli je to dobrá hra. Ale co v té hře děláš, aby si zjistil, že je dobrá? Ten moment skoro... Oli, ta hra je dobrá, ty to otestuješ a když je dobrá, tak co v ní děláš, když zjistíš, že je dobrá? Když je dobrá, tak se to řekne tam to, co to udělal, já úplně nevím, ale já... Jo. Tak... Jo, jakože do někam do komentářů napíšeš, že je skvělá. Jo, ale já se ptám, co ta hra dá tobě, jestli máš nějaký progres v ní, jestli můžeš... Jo, můžeš se jí trénovat, podívejte. Pak tady i high section. Tady vzadu, jestli se dá na stěny. Tady to není full release. Jo, a tebe tohle hrozně baví, tohle tě teď baví hrozně. Tady je big loop section a small loop section, pak water section, tady je slide section zase nějaký. Jo,
Pak tady je green section. Uh-huh. Tady se slouzne, pak doing. OK. A ta nahoře takový parkour obě a tam se nedá moc dostat. Myslíš, že mě by to bavilo, kdybych to hrál? Já nevím. Dějte, tady obě malej, mini obě. OK, ale v téhle hře nevyděláváš žádný peníze, nebojuješ s ostatníma, nezabíjíš nikoho, ne, jenom běháš. Jo, tam se běhá, dělá co si chce. Tady si děláš co chceš, takže prostě jenom běháš. Ty přijde, že jsi mohl mít super Sonika. Počkej, dá to? Ne. Ne, nedá. Nedá, to by, já nebudu kvůli jako tomu Robloxy. 500 Robux. OK, OK, je to skvělý, abych se podíval na další hru. OK. Takže druhou hru, kterou nám Oliver připravil je... SCP-3008, což je nějaká hororovka v nějakém obchodním domě, který vypadá trošku jako IKEA a je to prostě vaším úkolem je tam přežít a asi tam běhají nějaký zombíci, nebo? Ne, tam nejsou zombíci, tam jsou SCPs. SCP jsou co? Tam jsou... To jsou zaměstnanci T-Carey, nebo co to je? IKEA. Dobře, zaměstnanci IKEA. OK, tak to půjdu, sadem se na to podívat. Oni nemají obličej. Nemají obličej. Jo, a jsou moc easy zabít. Takže tvým úkolem tady je zabíjet zaměstnance IKEA? Ne, tam, když si na ně zmáčknu, takhle strčíš na zem. A co se jim stane, když je strčíš? No takhle spadnu a pak se zpátky zvednu a pokračuju, ale já si teď tě noc kliknu. Sakra! Jde po tobě, zdrhej. Zaměstnanec IKEA, jde po tobě. A co teď jako ty máš dělat? Jak dlouho bude ta noc? Já nevím, ale je to night 50. A je tady, čumí na tebe. Normálně, my jsme před chvílí tam byli za světla, abychom se podívali, jestli to funguje a teď je tam tma. No a co teď ty máš dělat? Musím zkusit survive. Ale jak survive? Takhle ať neumřu. No dobře, ale kam půjdeš? Můžeš utíct z té hry? Můžeš utíct z té IKEA? Ne, to se nedá. Musí se survivnout. A může on tě zabít? No můžu, ale respawneš. Aha. Jestli nějaký tak na ně to... Jau, takhle. Suchy, ty musí mít strašně opatrný, tak se tam světlo. Jo. Není tam teda slyšet zvuk, protože tam hraje hudba a my jsme neradi dostali strike na YouTube, takže v mnoha hrách na Robloxu nemůžete vypnout hudbu, bohužel. Takže komu z vás se tahle úžasná hra líbí, může si pustit zadarmo, je to zadarmo. Roblox stáhnete zadarmo, ta hra je zadarmo, jo. Jak to můžeš vědět? No protože já jsem za ní nezaplatil ani korunu, vidím ji poprvé v životě a Roblox je taky zadarmo. Ne. Tam ty SCPs můžou zabít. No. Je noc, ale... No, a nemůžeš teď nějaký SCP zabít? Finally! To skoro zabilo oči. A to je všechno? Ne, není. Teď je day i... A jak dlouho bude trvat day? Já nevím. Myslím, že půl hodinku. Půl hodiny? A co tam jako teď budeš dělat? No, survive. Teď zkusím udělat nějakou bejsku, já nevím, myslím, že 10 minut bude day a 10 minut noc. Aha. A co tady bejska, nebo co? Tady ty skrýně vezmu. Suchě, si pamatuju, jak jsem tady to hrál z Laurinku Dejnu. Ne. Jo, ne, aha, ty si vezmeš skříně a postavíš si z něj bejsku? Ne, podívej, to jsem udělal naposledek, nějaký SCP naháněl. Já jsem si takhle malý hat postavil. A tady to si chtějte, zkusím najít nějakou velkou tu a vezmu sebou tady tu televizi. A poslouchejte, někdy, když se dělá bejsku, tak někdy může stát noc a tam ty SCP... Já jsem teda stavil ve hrách hodně bejsek, jo. Android. A nejsem v tom teda nejlepší. Ale tady bych bejsku nepostavil.
Je to už, to je creepy. No, je creepy, ale jako stavit bejsku z nábytku, to můžete lidi jenom v Robloxu. Poslouchejte, že v real life takový... Počkej, takže vlastně já už to chápu. Ty přes den chodíš po IKEA a tam tě žádný SCP nehoní. No, ale když chodíš v noci, tak je IKEA zavřená, tak tam nemáš co dělat a oni tě naháněj. Jo, a poslouchejte, že nejhloupá věc tam ty SCP je, že když hodně zkoušej escape note, oni fudinu, tam nějaký hloupej. Aha, hele, tamhle SCP, hoď to na něj. Ne! On tě zabíjí, jak to? Nevím. Tohle není normál. Poslouchej. Dějte. Jak oblí. Dějte, IKEA tam stojí. Ne. Ne. A viděli jste tam ty dva player? Jo, někdo tam proběh. Mama Ruší se jmenoval. Oni tě asi přivedli. Kdo? No, oni. Myslíš, že mě pomohli? No to nevím, jestli ti pomohli. Ale rozhodně je to velmi zajímavá hra. Asi je těžký survive v této hře a ještě těžší je tady postavit bejsku. Já bych se šel podívat na hru číslo 3. No a třetí hru, kterou jsme vybrali v Robloxu, jsem vybral já. Protože se jmenuje Terminal Railways a je to hra z železničního prostředí. A vlastně mně ze všech těch tří osobně přijde ta hra nejzajímavější, protože tady si můžete vybírat vláčky, ono teda je pravda, že musíte ty vláčky kupovat. My tu hru pustíme a Oliver nám může ukázat, jak se jezdí vlakem. A já si myslím, že zrovna tahle hra moc Olíka bavit nebude, viď, Oli? Trošku jsem nervózně, nechci někam nabourat do nějaké... To tady se totiž vlastně nabourat nedá v této hře. Já vlastně tady s vámi jezdí ostatní hráči, trošku se přisun, tady s vámi jezdí ostatní hráči a oni, když stojí někde v zastávce, tak vy ten vlak jejich projedete, on je to takový duch vlastně, takže vy tady s nikým nekolidujete. My se podíváme na play, doufám, že nám tam nehraje žádná music a já vám ukážu, tohle jsem já, konduktér a my se podíváme na spawn a train a my si spawneme vlastněný vlaky a já jsem si... City Elephant. Já jsem si vzal City Elephant, což je vlastně vlak Českých drah, což Oliver nezná, ale takovýhle vlak jezdí v Čechách, tady vidíš ČD, České dráhy a tohle jezdí normálně v České republice, třeba mezi Prahou a Benešovem, jestli se nepletu, nebo možná Prahou a Berounem třeba. A já teď nevím, jestli... Jo, máme ho a my ho dáme na trať. Počkej, jo, a sedíme v tom vlaku. Tak, teďko mě zajímalo, jak se leze do kabiny. Jestli je to nějakým... Jo, takhle? Jo, takhle. Takže Olí se rozjede, já jsem mu to nastavil, Olí, můžeš jet. Takže my teď jedeme vlakem. Nedá se tady vykolejit. Musíte teda hýbat, koukám kameru, abyste viděli směr, kam jedete. Jo, vidíte, já jezdím. No, dej to, oddal myšítkem. A je to vlastně taková... Můžeš zkusit zatroubit? Počkej. Stáhneme trošku tu hru, vydrž. No jo, klasika. Stáhneme trošku tu hru. Je to lepší do tvých uší? Je to! Uh-oh. Co to? Naboural jsi. OK. Takže se tady, očividně se tady dá nabourat. Tam jsi coming soon. Spawn train, zkusíme znova. Vlastníme City Elephant. Rychlej. A dáme třeba rozliň kolej číslo 3. Run. Tak a my teď sedíme ve vlaku. Tady, vlastně kdyby Oliver, teď to zkusím já, jo. Tady je totiž speed limit 40, vidíš to? Jo, ale... A čím jsi zrychloval? Tady tím, takže VASD, jo. A protože je tady limit 40, tak my nesmíme jet rychleji jak 40. Kdyby jsme to dělali přesně, ale děti moc nemají rády pravidla, viď, Oli? Troubí ne, se tady tím? Já nemám rád pravidla, ale já nemám moc rád vláčky. Ne, já je miluju. Já jsem zatáhl. Ruční brzdu, to je já ruční, nouzovou brzdu. Tak, samozřejmě
Víš, jak se řekne v železničním oboru zatáčka? Jo. Oblouk. A víš, jak se řekne v železničním oboru semafor? Co? Návěst. Nebaví tě vláčky? Ne, moc ne. Ale mě jo. Chci si užít... Zazvonil telefon. Chci si užít 3 minuty slávy. Vidíte elefant, krásný elefant Českých dráh. Problém je, že tady většinu lokomotiv musíte kupovat. Tak my už jedeme docela rychle, možná bychom měli trošku zpomalit. Tak a dáme dovnitř a musíme hlídat. Tady už je limit 80, hele, můžeme zrychlit. Ne, je zrychlejc než 80. Rychlejc, ok. Takže rychlejc říkáš. 100 miliard, jo. Tak jedem. 100? Ne, 3 miliardy, ne, 200 je 80. 120! Wow. Já moc nebaví vláčky. Nebaví tě vláčky? No v tom případě bych řekl... Tato moc nahlas může, mě pak... V tom případě bych řekl, že... Hele, hele, vysadíme pasažéry v Rozlini, takže ubereme, jdeme brzdit. Vlak zastavuje. Tady je někde stanice. Mně se líbí, že je tady třeba multiplayer, to se mi hodně líbí. Ale nemáte tady žádný progres, není tady nic. Prostě já bych řekl, vysadíme tady lidi, já bych řekl, že Roblox je prostě fakt jako doména pro děti. Jo, dospělý člověk si na tom, jako dokážu si představit, když se naučíte v tom Robloxu programovat hry, dělat třeba hry pro děti, udělat nějakou mega hru pro děti. Umíš tvořit hry v Robloxu? Umíš? Jo, v Roblox Studio se to dělalo. Takže teďkom právě nakládáme pasažery. Vy tady vlastně jezdíte dokola, naložíte, vyložíte, naložíte, vyložíte. Je to jednoduchý jako facák. Nebo jak to říkal teď ten poslanec. Pleskanec. Flákanec! Je to jednoduchý jako flákanec. Přátelé, my vám moc krát děkujeme, že jste s náma byli u tohohle prvního videa s Olim. Že jsme si to, já bych nerad řekl, přetrpěli. Já myslím, že to byla cool. Že to bylo zábavný. Pasažéři posledních 12, my odliftujeme brzdy, budeme tady jezdit tím vlakem teď další hodinu, ale u toho vy už bejt fakt nechcete. Mějte se krásně, zdraví vás konduktor 77 a... Olík! Olík nebo Sonic? Sonic! Mějte se hezky, čau čau. Mějte se, a u dalšího videa.